Čau lidi, já vás tedy vítám u dalších TOP 10 faktů o Pánu prstenu. Každý den natáčení snědli členové štábu 1460 vajec. Sean Austin stloustl kvůli roli sama 14 kilo. Viggo Mortensen, neboli Aragorn, si natolik zamiloval svého filmového koně, že si jej po natáčení koupil a odvezl domů. Sněhová scéna v průsmyku Caradhas se natáčela ve velkém horku. Místo sněhu byla použita speciální směs o vysoké koncentraci soli, která hercům dráždila kůži a oči. Sean Austin, neboli Sam, si na Nový Zéland přivezl 37 knih a hodiny v maskérně využíval k četbě, kdežto Elijah Wood, neboli Frodo, raději poslouchal hudbu, čímž přiváděl k šílenství Iana McKellena, neboli Gandalfa. Tak proto ho Gandalf poslal na sebevražednou misi, už to chápu. Velký strom, který stojí nad dnem bytle, byl postaven speciálně produkčním oddělením. Každý lístek bylo potřeba ručně připevnit. Herec Lawrence Macquar si ve filmu zahrál vůdce Uruk Hai Lurce, kterého Aragorn v souboji na konci prvního dílu zabije. Zahrál si ovšem i v Návratu krále postavu vůdce orku Gotmoga, růžová hlava, při útoku na Minas Tirith. Obě tyto postavy zemřely. Scéna, v níž se Gandalf Bilbově příbytku praští hlavou o strop, vůbec nebyla ve scénáři. Ian McKellen se omylem udeřil o kulisy a Jacksonovi se tak zalíbilo, jak McKellen scénu hrál, že záběr ve filmu nechal. Emotivní Boromirovu řeč k vojsku Gondoru dostal herec Sean Bean večer před natáčením, přesto jí ale skvěle zvládl. Závěrečná scéna s útokem skřetů se točila při teplotách kolem 38 stupňů Celsia. Mnoho z komparzistů muselo být odvoláno kvůli vyčerpání. Takže ne lidská odvaha, ale novozélandské vedro porazilo armády Mordoru. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechte like, pokud jste na tomto kanále noví, zanechte odběr, já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, čau.